Takže ještě chvilečku, máme zhruba necelou minutku. Do zahájení tak poprosím všichni zúčastněné, aby se pohodlně usadili ve svých obývákových křeslech či gaučích a naladili se na další přednášku, která opět bude, přátelé, o tom, co bylo před chvíli, to znamená o videích. Když jsem se dozvěděl, kdo bude dnešním přednášejícím, myslel jsem si, že nás postí svou návštěvou ikona českého filmu, herec Marek Vašut. Ale pak jsem zjistil, že je to pouze shoda jmen. Ovšem, myslím si, že stejně o skvělý zážitek nepřijdete, protože z videí se dají dělat různá kouzla. A jaká kouzla a co se pod tím videovým Markem Vašutem vlastně skrývá, to už nám prosím prozradí on sám. Marku, máš slovo. Děkuju. Ahoj, já jsem Marek a tohle je přednáška Embedded Video Pipeline o tom, jak zaznamenat, zpracovat a zobrazit video na embedded systémech a udělat to efektivně. Přednáška má 6 částí. V první části úvodu se podíváme na to, jaká jsou specifika práce s videem na embedded systémech a jaká jsou omezení. Dále se podíváme na celou tu pipelineu, vstup do pipeliny ze souboru a z kamery, zpracování videa v real-timeu v té pipeline pomocí hardwareových akcelerátorů a softwaru a výstup videa do souboru nebo na display. No a vzhledem k tomu, že ty embedded systémy nemají příliš mnoho hardwareových prostředků na zbyt, tak je potřeba, aby ta pipeline byla efektivní a proto poslední část téhle přednášky je o profilování té pipeliny a o tom, jak zajistit, že tam nebudou žádné neefektivity. No a pak to nějakým způsobem zakončíme tu přednášku. Na úvod je potřeba říct, že práce s videem obecně vyžaduje spoustu hardwareových prostředků, a hlavně teda paměťové propustnosti a procesorů. Embedded systémy typicky nemají příliš mnoho paměťové propustnosti a procesor nebývá výkonný. Proto je potřeba, aby ta pipeline byla co možná nejefektivnější. Na druhou stranu, embedded systémy mají spoustu hardwareových akcelerátorů, které vám umožňují nedělat ty výpočty na procesoru, ale místo toho je dělat na těch akcelerátorech a tím tomu procesoru ulehčit. A je proto dobré tyhle akcelerátory využít. A nakonec je třeba říct, že audio nebude, neboť tohle je komplexita, která by byla na celou separátní přednášku a už se to tady nevejde. Takže toto bude jenom video. Tak, každá video pipeline se dá rozdělit na 3 části. A vstup, v tomhle případě to bude z kamery nebo ze souboru, zpracování toho videa v pipeline nějakým způsobem zaběhu a výstup z pipeliny. V tomhle případě to bude do souboru nebo na display. A co se vstupu týče, vstup ze souboru je jednoduchý. Vezmete soubor, zavoláte na něho open, uděláte read a načtete data do bufferu, máte prostě user spaceový buffer, který obsahuje videodata a je to hotové. Vstup z kamery je složitější. Tam musíte komunikovat s kernelem, ta komunikace probíhá přes V4L2 API, popřípadě pokud máte komplexnější kameru, tak přes Media Controller API ji konfigurujete. Co se hardwareu týče, tak na embedded systémech ta kamera není jeden blok, a nicméně ta kamera má více komponentů. A ten externí komponent je senzor, to je to, co má to sklíčko, to, co tam vidíte. A ten senzor sampluje nějakým způsobem ty videodata a posílá je po nějaké sběrnici do toho SoC. Ten SoC v sobě má kousíček silikonu, IP blok, kamera IP, který ty data z toho senzoru přijímá a zapisuje je do bufferu, do paměti. Teď senzory na začátku generovaly malé množství videodat, typicky je posílali po nějaké paralelní sběrnici tomu procesoru. Časem se to vyvinulo natolik, že byly potřeba lepší pixel formáty, než které ty senzory uměly na začátku, což většinou bylo RGB, takže nově se tam objevují pixel formáty, které mají buď UV, anebo Bayerovskou masku rovnou, jsou efektivnější, lépe se zaznamenávají ty data do formátu s Bayerovskou maskou a tak dále.
Nicméně problém s těmito formáty je ten, že vy musíte mít procesor, popřípadě blok v procesoru, který je umí dekodovat. Takže se objevil takový jako mezistupeň ve vývoji těch senzorů, kde ty senzory mají na sobě samostatný procesor, říká se tomu ISP, Image Signal Procesor, a ten umožňuje konvertovat právě z těchto exotičtějších formátů do například RGB a posílat opět RGB tomu procesoru, na kterém běží váš operační systém. A to umožňuje tomu procesoru, na který běží ten operační systém, aby stále pracoval s RGB daty, se kterými on pracovat může, a je to efektivnější pro ten procesor. No, nicméně, tak jak se vyvíjí ten senzor, vyvíjí se i ty sběrnice. Dnes už paralelní sběrnice mezi senzorem a procesorem nebývají. Objevuje se tam novější interface MIPI CSI, který je diferenciální přenos, je to low voltage, je to paketový přenos, a do těch paketů můžete dát de facto libovolná data, ať už teda RGB data, nebo IUV data, popřípadě data s bajerovskou maskou, popřípadě úplně cokoliv jiného dalšího. No, na druhé straně teda, na té procesorové straně máte kamera IP, ta ty data z toho senzoru přijímá a zapisuje je do paměti. Ta kamera IP může být úplně jednoduchá v tom smyslu, že skutečně jenom přijímá data a zapisuje je do bufferu v paměti, nebo může mít ještě nějaké další vlastnosti, popřípadě nějaké speciální předzpracování toho obrazu. Tam může například docházet k tomu, že ta kamera IP přijme nějaké obrazové data a skonvertuje je na jiný pixel formát, se kterým se pak pracuje lépe tomu procesoru. Může tam být taky další předzpracování, jako otočení obrazu, zmenšení, zvětšení a tak dále. Teď komunikace tady s tímhle s tím hardwarem a s uživatelským prostorem je v režii V4L2 API. V4L2 API, respektive V4L2 subsystem, je kernelový subsystem, který obsahuje jednak teda ovladače pro veškeré multimediální zařízení. A v tom kernelu, jako jsou kamery, senzory, různé další memory to memory V4L zařízení, které umožňují nějakým způsobem zpracovávat video a tak dál. A dále je tam nějaký common code, který umožňuje alokovat buffery a spravovat ty buffery, obsluhovat různé interní video operace, a nakonec je tam teda uživatelské rozhraní, se kterým vy komunikujete jakožto uživatel na user spaceové straně. A přes tohle uživatelské rozhraní právě vy jakožto uživatel můžete komunikovat s tou kamerou IP a s tím senzorem a říkat tomu teda, jak to chcete nakonfigurovat, jaký tam chcete pixel formáty, jaký tam chcete rozlišení, a že to má začít streamovat, nebo to nemá začít streamovat a tak dál. Takže tohle je, na co to V4L2 API je. Teďka, ta kamera IP může zapisovat buffery do paměti. Nicméně úplně na začátku ty V4L2 zařízení bývaly většinou připojené na PCI Express sběrnici nebo na PCI sběrnici, a v té době bylo výhodnější, aby se nemuselo tolik kopírovat, namapovat buffer přímo v tom zařízení. Takže vznikl buffer type, který je mmap v tom V4L2 API, a který vy můžete nalokovat jakožto uživatel. Si řeknete kernelu, chci mmapový buffer, a kernel vám dá velmi jednoduchý mmapový buffer a handle na to. No, nicméně na těch embedded systémech je výhodnější, abyste používali buffer typu dmabuff. Ten má oproti mmapovému bufferu specifické vlastnosti v tom, že ten buffer je zarovnaný v paměti tak, aby jakékoliv zařízení na tom čipu, které umí DMA, bylo schopné do toho bufferu zapsat a aby to mělo správné zarovnání pro tohle to DMA. No a vzhledem k tomu, že na embedded systémech ty vždycky všechny zařízení na tom čipu sdílí jednu DRAMku, tak jakékoliv zařízení, které je schopné zapsat a přečíst tenhle ten buffer, může ten buffer sdílet bez toho, aniž by se ten buffer nějak pohyboval v té RAMce nějakým jiným zařízením. A to je výhodné, protože pak tenhle ten buffer můžete vzít jakoby z té kamery a předat ho buď grafickému procesoru, nebo přímo jako texturu do GPU a tak dále.
Jo, takže v tom výfrontu API existuje více typů bufferů. Nám se bude zdát tenhle ten DMAVOF jako nejlepší možnost. Tak, teďka pro komunikaci s tím výfrontu API v user spaceu existuje spousta toolů. Ty nejzákladnější jsou výfrontu control. Tady máte například demo, kde vidíte, jak s pomocí výfrontu control z výfrontu zařízení vytáhnout jeden frame úplně v surových datech. Pokud byste ty surové data chtěli nějakým způsobem skonvertovat dál, můžete na to použít FFmpeg. A ještě užitečný tool je Jafta. Teď, pokud máte nějakou komplexnější kameru, která skutečně nemá jenom senzor a kamera IP, nicméně má v sobě ještě nějaký další zpracovávací elementy, tak se může stát, že potkáte něco, co se jmenuje Media Controller. A to vám umožňuje sestavovat grafy těch komplexních kamer, znamená, že ze senzorů vám například vede media link do subdeviceu, který vám umožňuje ten obraz nějakým způsobem otočit například, z toho vede link do nějakého přidání vodotisku a až pak ten výstup teda vede do paměti. Na tohle ten media controller je, abyste stavěli tyhle ty komplexní konfigurace komplexních kamer. Nicméně, bohužel tohle by vydalo na další samostatnou přednášku, takže do toho nebudu moc zabíhat. Pokud by vás zajímalo, jak s tím media kontrolerem pracovat, podívejte se na MediaCTL nástroj a ten má poměrně dobrou man page, takže tam si to můžete dočíst. Já bych se rád vrátil k V4L2 a ukázal bych vám, jak se pracuje s C-čkovým API V4L2. A což vám snad nějakým způsobem objasní, že to není až tak tragicky složité. Tady vám ukážu, jak alokovat buffery u V4L2 zařízení, jak pak ty buffery naplnit datama a jak je dostat do user spaceu a ty data z toho přečíst. No, takže první část je, že si otevřete V4L2 zařízení. Každá kamera bude mít nějakým způsobem dev video X. Tenhle soubor otevřete. První, co můžete udělat, je, že zjistíte, v jakém formátu je ta kamera aktuálně nastavená pomocí videocekf.fmt. Další, co uděláte, je, že požádáte ten kernel, aby vám naalokoval nějaké množství bufferů. Tohle musí udělat kernel, protože ten kernel je jediný schopný naalokovat paměť tak, aby měla správné zarovnání. No, takže použijete tady tenhle ten octal, řeknete, OK, chci 32 bufferů nebo něco takového. A kernel řekne, jo, mám dost paměti, ne, nemám dost paměti. Teďka, jakmile kernel řekne, že jo, tady máte prostě nalokovaných 32 bufferů, tak můžete jeden buffer po druhém zařadit do fronty té kamera IP. A jakmile tohle to skončí, tak ta kamera IP bude mít v hardwareu naprogramovaných až 32 bufferů k dispozici, do kterých může zapisovat videodata. Nicméně ještě stále nezačalo žádné zapisování videodat. Zapisování videodat do těch bufferů jeden za druhým začne, až když dáte videoce stream on. Tím řeknete skrz to video for Linux API kernelové tomu kamera IP bloku, že má teda začít streamovat a zapisovat data do těch bufferů jeden za druhým. Jakmile ten kamera IP blok dokončí zapisování bufferu, tak vygeneruje pravděpodobně interrupt. Ten kernelový driver pro ten kamera IP blok ten interrupt dostane a notifikuje V4L2 API, že teda je zde hotový buffer. V4L2 API pak může notifikovat user space. User space to typicky řeší tak, že si udělá na tom V4L2 deviceu poll a jakmile ten poll bude mít poll in k dispozici, tak ten poll skončí a vy jakožto uživatel můžete udělat dequeuebuff, tím pádem získáte index toho bufferu z těch 32 bufferů, co jste si nalokovali a ten můžete nějakým způsobem zpracovat, ten buffer. Například ho můžete namapovat do user spaceu a vyčíst z něho data. Jakmile jste skončili se zpracováním tohoto bufferu, tak ho pak můžete znova kubuffovat do kernelu a to umožní tomu kernelu zase ho využít, ten buffer znova a zapsat do něho další videodata. Takže ve výsledku
Jakoby ty buffery se vlastně nekopírují, jenom se mapují mezi user spacem a kernelem a odmapovávají, ale jinak zůstávají na místě. A jediný, kdo zapisuje do těch bufferů, tak je ta kamera IP a jediný, kdo z nich možná čte, je uživatel. Teď, pokud chcete vyforel tu buffer namapovat, tak na to použijete query buff, tím získáte offset toho vyforel tu bufferu, který jsou naalokovaný, a na ten offset zavoláte mmap. Pokud ten mmap projde, tak získáte normálně user spaceový pointer, tak stejně ne jakýkoliv libovolný jiný buffer a s tím už můžete pak pracovat, jak chcete. A jakmile s tím bufferem skončíte, tak nezapomeňte na to zavolat moonmap, protože jinak ten kernel ten buffer nebude moc použít, protože bude stále namapovaný v user spaceu. Tak, to je všechno, co se týče vstupu. Teďka zpracování je velmi podobné vstupu, obzvlášť pokud jde o hardware. Zpracování probíhá typicky pomocí vForel to memory to memory zařízení. Tyto memory to memory zařízení se chovají velmi podobně jako kamera. Konfigurují se stejně přes to vForel to API, popřípadě přes media controller. Na rozdíl od kamery mají dvě fronty bufferů. Jedna je na vstupu, druhá je na výstupu. Kamera má jenom jednu na výstupu. Teď ano, referral to mem2mem zařízení opět můžou implementovat různé funkcionality. Typicky to bývá otočení obrazu, zmenšení, zvětšení, konverze color spaceu, nicméně taky enkodování videa, dekodování videa. Tohle se tam všechno je. Občas není zbytí a musíte tuto funkcionalitu implementovat v softwaru. To typicky se pak dělá tak, že použijete nějaké vysokourovnější nástroje, například GStreamer nebo FFmpeg, ty implementují softwarové implementace pomocí například SIMT instrukcí. K tomu se ještě dostaneme úplně na konci. No, nicméně zpracování není nějakým způsobem, co se hardwareu týče, nějakým způsobem jako zajímavé. Je to stejné jako kamera s dvěma frontama bufferů. Výstup na druhou stranu je o něco zajímavější. Výstup do souboru teda je opět nuda. Otevřete soubor, uděláte write, tím jste zapsali data do toho souboru a je to hotovo. Výstup na display na moderních embedded systémech je zajímavý v tom, že se používá DRM subsystém. DRM subsystém je kernelový subsystém, který umožňuje práci s moderními zobrazovacími zařízeními. Moderní zobrazovací zařízení je komplexní výstupní zařízení. Není to teda jednoduché zařízení, kdy skutečně máte jenom buffer v paměti a ten vám to sype na display. Je to zařízení, které má potenciálně víc vstupních bufferů, má nějaké enkodéry, které můžou generovat libovolné různé topologie výstupů a pak teda má skutečně fyzické výstupy, do kterých může nebo nemusí být zapojené nějaké zobrazovací zařízení. Představte si grafickou kartu se čtyřmi výstupy, kde jeden je DisplayPort, další je HDMI a máte strčený monitor jenom do toho HDMI. Ale kvůli tomu to DRM API existuje a celý ten DRM kernelový subsystém. Nicméně, to DRM není jenom k tomu, abyste konfigurovali tady tyhle komplexní zobrazovací zařízení. Obsahuje to i správu paměti, správu bufferů pro tyhle zařízení. Obsahuje to možnost atomicky aktualizovat tyhle buffery, abyste se vyhnuli tearingu. A má to samozřejmě uživatelské rozhraní z kernelu, které je založené na ioctlech. No, nicméně pracovat s kernelem pomocí ioctlu není moc komfortní, takže existuje velmi omezená knihovna libDRM, která je de facto wrapper okolo tady těch ioctlů a umožňuje vám trošku komfortnější práci s tím DRM subsystémem. Co ještě můžete potkat a velmi pravděpodobně potkáte, když se budete dívat na ten DRM subsystém, tak je buffer objekt. Buffer objekt je de facto jenom user spaceová struktura okolo
file deskriptoru, který ukazuje do kernelu na DMA buff, na lokovaný v kernelu. Jinak to není nic jako složitého. Já vám tady chci ukázat teďka, jak se pracuje s tím, když máte DRM zařízení, to znamená nějakou grafickou kartu, popřípadě nějaký scanout engine, a chcete na něm zobrazit nějaký frame buffer, to znamená nějaké videodata. První, co musíte udělat, je, že si otevřete opět DRM device, v tom případě je to DevDRI Card Zero, a pak projdete všechny konektory, to znamená, to jsou ty skutečně fyzické konektory, které jsou na zadní straně vaší grafické karty, popřípadě jsou to nějaké virtuální konektory, pokud například máte zapojený jenom paralelní LCD display přímo do vašeho SoC, a zjistíte, který konektor je připojený. No, pokud máte ten display připojený, tak je samozřejmě konektor připojený vždycky. Nemusí tomu být takhle, když to máte třeba na počítači. Projdete si tyhle konektory, teď zjistíte, který encoder je zapojený do tohohle z toho konektoru, který je teda aktivní. Z encoderu zjistíte IDčko CRTC a tu si uložíte. Teďka vy potřebujete vědět to IDčko toho CRTC, které je zbindované s tím konektorem, abyste mohli k tomuhle CRTC připíchnout DMA buff, který obsahuje ty vaše videodata. No a teď, jak získat tenhle ten DMA buff, který obsahuje vaše videodata? A to se dá udělat například pomocí KMS API, kdy vy si děláte z KMS device a tomu KMS deviceu řeknete OK, nalokuj mi buffer objekt. No a jakmile máte buffer objekt s nějakýma specifickýma vlastnostma, které jste chtěli, což tomu specifikujete v tom parametru BOAthers, tak ten buffer objekt můžete nalokovat do user spaceu a nakopírovat do něho vaše videodata. Pozor, zde dochází ke kopírování, nicméně tohle to bohužel není vyhnutelné. Jakmile do toho ty videodata zapíšete, tak můžete buffer objekt odmapovat, tím pádem ten kernel s ním může pracovat. Nicméně, co vy chcete je vzít tenhle buffer objekt, respektive jeho asociovaný DMA buff, a tenhle ten předat tomu CRTC a připíchnout to k tomu. Tohle to uděláte tím, že zavoláte DRM mode add FB, FB2, což je s volání s libDRM. V tomhle případě teda jste asociovali tenhle ten DMA buff s vašima videodatama, nyní už, s tím CRTC. No a teďka poslední, co je potřeba udělat, protože doteď stále ten DMA buff jenom existuje v kernelu a ten video hardware o něm ví, ale ještě ho neskenuje ven na tu obrazovku nebo na ten display. Takže poslední, co je teďka potřeba udělat, je, že vy uděláte page flip. A tím dojde na hsyncu, na vsyncu dojde k výměně toho bufferu na tom hardwareu. V momentě, kdy dojde k synchronizaci, tak se začne skenovat ven na ten váš display právě tu ten nový buffer s vašima videodatama. A vy ho začnete vidět na obrazovce. Tím pádem dojde i k atomické výměně toho obsahu té obrazovky a vy tam neuvidíte žádný tearing nebo nějakou půlku bufferu nebo něco takového. Teďka, vzhledem k tomu, že já už jsem tady mluvil o tom, že nějakým způsobem importujete DMA buffer, který jste získali z KMS, do toho DRM subsystému, tak ono je dokonce možné, že ten buffer objekt nebude nově alokovaný. Nicméně, že s tím asociujete DMA buffer, který máte od někud jinut. No a vzhledem k tomu, že na těch embedded systémech máte jednu sdílenou paměť, do které vidí jak ta kamera IP, tak do ní vidí ten váš scanout engine, který vám jakoby vyskenovává data na váš display, tak do ní vidí GPU, tak je možné všechno vlastně brát jako DMA buffery. No a pak do toho DRM subsystému můžete třeba importovat vyrenderovanou texturu z GPU, nebo do něho můžete importovat DMA buffer, který dostanete přímo z kamery, pokud je to v kompatibilním formátu. Tady bych vám rád ukázal, jak se to dělá s texturou z GPU. Nicméně, abyste mohli pracovat s texturami z GPU, tak potkáte ještě jednu knihovnu.
to je Leap GBM. Leap GBM je opět velmi tenká vrstva nad alokátorem buffer objektů. Nicméně Leap GBM je součástí MESI, MESA 3D knihovna. Leap GBM je pod BSD licencí, to znamená, že vám se může stát, že tu stejnou Leap GBM potkáte v GPU blobech. Což je nicméně dobře, protože tím se zajistí, že ta LibGVM bude kompatibilní jak mezi bloby, tak bude kompatibilní s MESou. No a ta LibGVM jedině, co de facto dělá, je, že alokuje vhodně zarovnané DMA buffery pro GPU textury a pro GPU render targety. A opět je to zase celé DMA buff. No, jak to teda funguje s tím, když chcete vyrenderovat něco pomocí GPU a zobrazit to na displeji, tak aby tam nedocházelo ke kopírování? Použijete libgbm, nalokujete si buffer objekt, který je vhodný render target pro to GPU. Jakmile ten buffer objekt máte, uděláte si svoje renderování, ten buffer objekt opět měl získáte handle, který je DMA buffový handle, ten opět připíchnete k CDTC, úplně stejně jako předtím pomocí DRM mode at FP2. No a pak, jakmile to renderování skončí, tak uděláte page flip a tím zobrazíte ten vyrenderovaný obrázek nebo vyrenderovanou scénu. A nakonec, co vy můžete udělat, je i na druhou stranu vzít data z kamery, které jsou DMA buff, a tohle naimportovat jako texturu do GPU. To vám umožňuje například dělat komplexnější zpracování videodat z kamery na GPU, bez toho, aniž bys tam kopíroval. Funguje to tak, že vy použijete V4L2 API, vy exportujete si DMA buff handle pomocí extbuff od toho V4L2 bufferu a tenhle ten DMA buff handle, respektive DMA buff file descriptor, naimportujete jako texturu pomocí EGL Linux DMA buff ext, což je extenze, a vytvoříte z toho prostě EGL image normální obyčejnou texturu, kterou pak pomocí externího sampleru můžete používat v shaderech a tak dále. Tak, tohle to je všechno, co se týče pipeliny. Další část bude o tom, jak to profilovat a jak odstraňovat výkonnostní regrese. První problém, co potkáte, je propustnost DRAM. Tohle je velmi časté v tom smyslu, že když se designují embedded systémy, tak se často lidi nechávají zmást tím, že specifikace DRAM říká nějaké číslo. A tohle se svádí k tomu, že si začnete myslet, že ta DRAM má obrovskou propustnost. Když se podíváte tady do PDF od Trepra, tak si dokážete spočítat, kolik ta DRAM má skutečnou propustnost, což je o dost nižší číslo. No, nicméně... lidi se tím nechávají zmást a pak dochází jako k překvapením, kdy video pipeline běží a najednou to nemá ten dostatečný výkon. Procesor rázem jako začíná tuhnout na přístupech k mutexům a takovým věcem, protože prostě není dostatek paměťové propustnosti. No. Je potřeba si uvědomit, že některé kopírování v té pipeline je, ale nicméně nezbytné. Video for Linux memory to memory devices dělají inherentní kopírování, co znamená, že oni čtou buffery na vstupu a zapisují buffery na výstupu. To je kopírování, kterého se nezbavíte. A nicméně, pokud jste schopni nějakým způsobem pomocí media kontroleru spojovat dokupy více tady těchto z těch transformací memory to memory, tak můžete snížit počet zápisů a čtení z paměti. Tohle to vám pomůže. Renderování pomocí GPU je taky de facto implicitní memcopy. To GPU čte nějaké textury, zapisuje nějaké textury a tím dochází ke kopírování. Ostatní kopírování, které jsou zbytné v té pipeline, je velmi dobré odstranit a pak ta pipeline funguje teda jako zero copy operace. To znamená, že tam nedochází ke kopírování, které není nutné. Co se týče vyhledávání problémů tady s propustností paměti, tak výrobci procesorů typicky zabudovávají do hardwareu hardwareové country. A v Linuxu je nástroj perf, který umožňuje z
skrz kernelové API tyhle country číst. To znamená, že co vy můžete udělat je, že vy si řeknete drum controlleru, OK, teď mi vteřinu měř, kolik tam proteče dat skrz tu paměť a porovnáte si to s tímhle s tím PDFkem od Drepra, podle kterého si spočítáte, kolik vaše paměť skutečně zvládne propustnosti. No a pokud vidíte, že se ty čísla blíží, tak máte velkou pravděpodobnost, že narážíte na hranici vaší paměťové propustnosti. Teď tady je demo, jak se používá perf a jak se čtou hardwareový DDR country z nějakého zařízení. První, co uděláte, je perf list, tím si vylistujete všechny dostupné country, které ten perf umí. V tomhle případě nás zajímají ty DDR performance country. Vidíte, že tam jsou nějaký read-write country, idle country a tak dál. My se teda podíváme na read a write country. Pomocí perfstat minus e si můžete vybrat, který eventy vás zajímají, nebo který country vás zajímají. V tomhle případě teda read a write. No a tu statistiku necháme, ať ten systém počítá pro celý systém. To je ten perfstat pomůčka a, to znamená all system. A necháme to jednu vteřinu spát. Takhle tak ten systém prostě bude v klidu jednu vteřinu dělat to, co normálně dělá, akorát bude měřit ještě navíc ty perf country. No a podle toho zjistíme tu baseline, to znamená takový ten jako šum, to pozadí toho, kolik ten systém vlastně té paměti používá normálně, když je v klidu. No a teď pustíme nějakou tu aplikaci, která používá ty multimédia, a zase to změříme. Jo, a tímhle s tím uvidíte, že ty country se o hodně zvýší. No a pokud se ty country přiblíží teda tomu, co očekáváte, že je teoretické maximum, no tak máte problém. A je potřeba to nějakým způsobem řešit. Teďka druhý problém, do kterého se pravděpodobně můžete dostat, je propustnost procesoru nebo výkon procesoru. Ty embedded systémy toho výkonu nemají tolik. Typicky vy chcete používat hardwareové akcelerátory, občas není na zbyt, bohužel. Takže musíte použít nějakou softwarovou akceleraci. Po případě se může stát, že používáte nějaký vysokourovňový framework, například GStreamer, po případě FFmpeg, a ten framework vám tam syntetizuje nějaký element, který tam jako reálně nechcete, a ten element počítá něco na procesoru, a to jako to tam nechcete. Když už jste donuceni počítat na procesoru, protože není zbytí, tak je vhodné využít aspoň nějaké SIMD instrukce, Single Instruction Multiple Data. Na Intelu to znáte jako MMX, SSE, AVX a tak dál. Na PowerPC je to AltiVec, na ARMu je to teda Neon. A je potřeba pak použít tu implementaci, která je vhodně napsaná v těch SIMD instrukcích. Ty SIMD instrukce vám umožní načíst vlastně nejenom jedno datum do registru, nicméně může těch dat být víc a ta transformace se provede na všech těch elementech v jednom cyklu toho procesoru, to znamená, že zpracujete například 4x více vstupů najednou. Je to něco efektivnější. Tyhle ty softwarové implementace typicky se objevují ve věcech právě jako GStreamer, který teda sám o sobě to neimplementuje, ale používá knihovnu ORC, FFmpeg, tohle to má v knihovnách SVScale a podobně. GStreamer je teda trošku vysokourovňovější abstrakce pro práci s multimediálníma pipelinama. Je to komponentový systém, kde si můžete tu multimediální pipelinu nadefinovat, pospojovat z různých elementů. A umožňuje vám to de facto jako abstrahovat se od toho skutečně těžce kernelového IOCTL interfejsu a postavit si tu pipelineu pomocí nějakých abstraktnějších komponent. No nicméně ten GStreamer má takovou vlastnost, že když máte dva GStreamerové elementy, které k sobě nepasují, nedokážou spolu navázat správný pixel formát, popřípadě nějaký jiný formátový problém tam je, tak GStreamer se pokusí syntetizovat softwarovou alternativu tím, že tam typicky vrazí nějaký komponent mezi to a ten komponent provede konverzi. No nicméně vzhledem k tomu, že vy nemáte moc výkonný procesor,
tak ta konverze vám moc nepomůže, naopak spíš uškodí. A dá se to řešit buď tím, že tu GStreamerovou pipeline zakonstruujete, to znamená, vynutíte specifický formát, a tím, že jste vynutili specifický formát, tak ty dva elementy k sobě můžou začít pasovat a není potřeba žádná konverze. Druhá možnost je, že teda musíte provést softwarovou konverzi a v tom případě byste měli zajistit, že je to skutečně implementované nejlépe, jak to jde. V případě GStreamu se vám může stát, že GStreamer sám bude volat ORC knihovnu a pokud ORC knihovna neimplementuje SIMD instrukce pro vaši architekturu, tak se bude volat backup funkce, ta je implementována pouze čistě v instrukcích vašeho procesoru a to nemusí být úplně efektivní. Pokud teda ta ORC používá SIMD instrukce, tak je to o dost lepší, nicméně oproti hardwareové akceleraci to stále není dost dobré. Jak zjistit, jestli máte nějaké problémy s výkonem procesoru? Opět PERF. PERF vám umožňuje nahrát celý ten systém de facto a pokud si ten systém nahrajete v klidu, zjistíte, které funkce se vám tam objevují typicky a pak to porovnáte s tím, které funkce se vám tam začnou objevovat, když ten systém je pod zátěží, tak snadno můžete identifikovat, které funkce jsou teda problematické, kde ten procesor stráví nejvíc času během té práce té multimediální pipeliny a to vám většinou dá pak nějakým způsobem nějaký hint, kde ten problém je a kde ten problém hledat. Pozor, že PERF vám umožňuje se dívat až do kernelu, to znamená, když vy jakoby nahrajete ten systém, jeho chování, tak vy jste schopni vyresolvovat názvy funkcí nejenom v user spaceu, ale až do kernelu. Nicméně na všechno tohle potřebujete mít debugovací symboly. A pokud si kompilujete ten systém sami, tak je možné, že ty debugovací symboly tam mít nebudete. Může se to stát. PERF má spoustu subkomandů. Co vás tady bude zajímat, je PERF record. Tím nahraje ten systém. PERF record pomlčka A nahraje celý systém. PERF report vám teda umožní vytisknout ten výsledek toho nahrávání a nějakým způsobem to analyzovat. PerfTop vám ukáže real-timeový pohled na ten systém a sbírá ty data real-timeově. Nicméně to vám nějakým způsobem taky uškodí, protože to sbírání dat taky nějakým způsobem a ta jejich vizualizace spotřebovává procesor. PerfTop vypadá následujícím způsobem. Tady, když si pustíte pipeline, která je neefektivní, protože dělá něco softwarově, tak vidíte v tom PerfTop, že úplně nahoře vám tady vyplave, že ta backup funkce spotřebovává 67% procesoru. Teď, když si tohle nahraje, tuto pipeline, 5 vteřin její práce a dáte si perf report CTRL, tak získáte pěkně graf toho, jak to jako vypadá v tom systému a co tam spotřebovává, kolik procent procesoru. To vidíte tady vlevo. Když se v tom grafu zanoříte, tak vidíte opět na konci tady tu backup video ORC convert konvertní funkci, že spotřebovává z těch 8 miliard procesorových cyklů spotřebovává 68%. Když najednou použijete SIMD instrukce pro ten stejný algoritmus, tak sice spotřebujete o něco víc procesorových cyklů. Nicméně tady v téhle funkci úplně na konci, v té convert I420 to BGRA, pak vidíte, že tahle funkce spotřebovala najednou pouze 48% procesorových cyklů. Co to znamená? No, jednak to znamená, že tahle funkce se dá paralelizovat, takže může běžet na více kórech. Proto to spotřebovává víc procesorových cyklů efektivně. Nicméně to množství dat, které je tohle schopné v těch cyklech zpracovat, je mnohem vyšší. Ten frame rate tady téhle pipeline byl o mnoho vyšší ve stejném počtu procesorových cyklů. No, závěrem. MemCPI je samozřejmě problém. Měli byste se tomu vyhnout, jak jen můžete. Pozor na to, abyste nikde nespotřebovali procesorové cykly neefektivně. Čím efektivnější, tím lepší. A optimální konfigurace té pipeliny je naprostý základ. Děkuji za pozornost.
Já děkuji Markovi Vašutovi za jeho zajímavou přednášku a pokud máte tedy nějaké dotazy, klidně se ptejte. Že tu zatím nikoho nevidím, že by se ptal. Takže asi bylo. Tak Marku D.A. Tiger ti děkuje za pěknou přednášku. Asi to bylo tak všechno jasné a vyčerpávající, že už nikdo žádný dotaz nemá. Máme dostatek času, protože Marek to dodržel časový limit, dokonce skončil o 5 minut dřív, než jsou pravidla, takže máme víc času na dotazy. Tak počkáme, tady vidím, že někdo ještě něco píše. Jetro se ptá, jak je to s RTSP streamy ze síťových kamer. Jsou tam nějaká specifika? Slyšíme se? Jo. Ano, slyším. Jsou tam dvě specifika. Jedna, která RTSP může mít kontrolní kanál, to znamená, že se k tomu subscribenete. V ten moment tam může vznikat nějaká latence. Druhá část je, že je potřeba reassemblovat pakety, když přichází ze sítě do toho systému a tam dochází ke kopírování, po případě k nějakému potenciálně neefektivní práci s cache. Takže tam může vznikat overhead na tom začátku, když se ty pakety reassemblují, než se dostanou do té video pipeliny. A jinak je to velmi podobné jako práce pak s user spaceovýma bufferama, které se potřebují dostat do kernelu. To znamená, může dojít k tomu, že když GStreamer zreassembluje ten RTSP paket s těma videodatama, sestaví z toho ten frame, takže ten frame není správně zarovnaný a je potřeba ho skopírovat do SDMA buffu, aby ho hardware pak mohl zpracovat. Je to řešitelné tím, že vy si nalogujete DMA buff a zkusíte GStreamer přesvědčit pomocí custom GStreamer alokátoru a předáte jako tomu RTSP source elementu buffer, který už má jako backup DMA buff a ten RTSP source právě zapíše přímo do bufferu, který už je teda DMA buff. A tímhle tím je to řešitelný. Marko, díky.